Dámy a pánové, vážení diváci Hitpointu, začínají EU Masters, turnaj těch nejlepších evropských týmů v rámci zahraničních lig, v rámci i naší soutěže, ale bohužel naše týmy se tentokrát do té hlavní části neprobojovaly, ale to je jedno, protože nás teď čekají dva týdny fantastického evropského lolka. Moje jméno je Dav Kouny, se mnou je tady Fortanu a začínáme Bengrem, protože proti sobě hraje francouzský celek Misfits Premier a polský Agorouk. Jak říkáš, je to jeden tady z těch highlight zápasů, určitě jich máme plno. Můžeme taky připomenout ten poslední, tam taky bude hodně nablízkaný zápas, ale první Misfits Premier, potom Agorouk, oba jsou to týmy, které mají zástupce v té nejvyšší soutěži. Jo. A oba mají potom i zástupce v těch regionálních ligách a silné zástupce, protože jednoznačně Misfits Premier i Agorouk jsou určitě viděni jako jedni z těch silnějších týmů v téhle soutěži. Rozhodně. No a jdeme rovnou do té pickban fáze, která už se nám teď rozjela. First pickem Viega, takže tady nehledám nic složitýho. I co se týče těch picků a banů, tak nevidíme tady nějakou výraznou adaptaci u těch týmů. Prostě vidíme to, co je silný momentálně v metě, to, čeho se týmy bojí a na co se bojí, že by ten nepřátelský mohl dávat prioritu, tak je pryč. A ta priorita poté jde na ty picky, které tam zůstávají. Takže Viego, Trundle, momentálně dva extrémně silní šampioni. Jo, plácáme se na té 15-5 se už nějaký ten měsíc, takže ta meta už je poměrně, jako řekněme, vyluštěná, týmy už ví, jak to vypadá. A Viego je jeden z těch šampionů, který normálně se nedostane do banu, ale pak vypadá hrozně silně v té hře. Jo. A mohli jsme to vidět v těch LEC, v LCS, kdy často byl ten Viego prioritizovaný a byl velmi silný. Stejně tak Trundle byl poměrně častá volba potom jako ten další v pořadí. No a Izreal, to je něco, co nám začalo mírně vymizívat, ale teďka se v poslední době zase vrátil na scénu, protože scaluje opravdu dobře, má pohodovou linku, kdy prostě jenom sedí na lince a čeká. A pak v jednu chvíli prostě vybouchne, je hrozně silný. LeBlanc, to je champion, ze kterého já třeba osobně mám obrovskou radost, že se nám do mety vrátil, se nám vrátil opravdu výrazně. Ten teďka teda půjde pro Sertuse. A je to LeBlanca do blind picku, ale LeBlanc, ona má dobrý matcha prakticky proti všemu, protože ty, když nechceš zemřít, tak nezemřeš. S tím dvojitým Včkem, tak máš šáf úplně bez problému. No a k tomu scalující Hypercarry Aphelio. S tím, že teda máme pryč Thrashe, i přesto šli Misfits pro Aphelia. Na druhé straně, teď jsem to chtěl zmínit, že zůstal otevřený Twisted Fate, což taky za stolík na té kompetitivní úrovni otevřeného nevídáme na tomhle peči. Právě. Proti LeBlance je to trošku statečnější ten pick, ale zase, jako, dá se to uhrát úplně v pohodě. Tak když na tebe skočí, hodíš zlatou kartu a prostě utečeš, to je asi ten plán, žádná velká agrese. Ale určitě to je zajímavé, jak se ta meta vyvíjela, protože můžeme připomenout ten moment, kdy to vypadalo, že Syndra bude jeden z těch nejžavějších midařů. Teď Syndra tady vůbec není k vidění, a naopak Twisted Fate určitě je hrozně prioritizovaný pick teďka na midlane, takže to se dalo očekávat. Na druhé straně ten Aphelios, sice bez Thrashe, ale sám o sobě, to je taky úplně klasika, ten od začátku tohle peče je velmi silný a vůbec se nedivím, že Misfits Premier se rozhodli jít pro tohle Marksmana. Teď se tam samozřejmě nabízí ten Braum jako ta další defenzivní možnost, otázkou je, jestli to Rogue nebudou chtít zabanovat. To je fakt, a Rogue místo toho zatím prioritizuje Alistara, což taky k Aphelios občas jde, protože přece jenom ty nemáš nějaký úplně proaktivní tools, jak by si to své carryčko chránil, nebo respektive pílovat, jo, nějakým způsobem můžeš, ale ty vytváříš tak silnou frontline, že se často na toho Marksmana ani enemy nedostanou, takže Alistar taky může být ta volba, jenomže toho samozřejmě banují Misfits, takže to není úplně ta věc, na kterou by se Ago měli zaměřit. Teďka jim tam právě zůstává třeba ten Brom, ten ale nepřichází, místo toho Kennen. Kennen mě hrozně baví v momentální metě, pikuje se taky často v kombinaci právě s tou AD junglí, kterou by teďka měl vytvářet Viego, takže Kennena taky neuvidíme v této hře. Teď teda otázka, jestli to opět zamíří na bot, nebo třeba na top, který zatím zůstává volný u Ego Rogue a jde vidět, že tam půjde právě ta priorita, protože přece jenom banuješ Jace, banuješ Kennena, takže hledáš nějaký dobrý matchup. Jo, Kennen je určitě zajímavý, protože když máte proti sobě soupeře, o kterém víte, že tohohle šampiona hraje, tak najednou ten pick je hrozně nebezpečný a hrozně silný, proto teda přichází tento ban jako přicházel většinou proti tomu hlavnímu celku týmu Rogue proti odolnému, protože to je velký Kennen hráč. No a Ego Rogue samozřejmě, pokud se rozhodnou pro toho Renekton, taková ta stabilní volba, taková ta klasika, když
Nechcete vlastně ukazovat nic extra nového, jenom chcete něco solidního, stabilního. Mm-hmm. A navíc ten Renekton jako je docela v pohodě, když nehraješ proti Jaceovi nebo proti Kennenovi. Mm-hmm. Jako, tak většinu těch matchupů už uhraje úplně v klidu. Tady je ten Brom, který tady zůstává jako možnost. Ještě by tam třeba zůstalo Lulu jako ten caster, nebo spíš Enchanter support. Nakonec ta Nar, to je ještě poslední věc, která když jako si tak nějak přemýšlíš od country na Renektona, tak tě napadne, což může být Nar. S tím, že teda Nar se mi do toho týmu už takhle z jedničky úplně tak moc nelíbí, ale to se k tomu dostaneme ještě o trošku později, ale ten Brom přece jenom pro Jack Trolla tady asi nakonec přijde, takže ten delay na pick toho Broma byl jenom proto, aby Jack Troll nemusel přehazovat čempiona, logicky samozřejmě. No a last pick pro Ego Rogue, který teda bude mířit na supporta, což pokud teda support nebude Trundle, což jako občas vídáme, ale ne úplně často, tak je za mě překvapivá volba, že třeba ještě nezvolili toho Renektona na ten poslední pick, pokud teda nepředpokládali, že to je ještě takeaway proti agresivovi, pak to samozřejmě má smysl. Je to tady karma pro Ezreala, takže hodně nepříjemná botlinka proti Afeliovi, tam si myslím, že se Woolite a Jack Troll nebudou tolik bavit. Na druhou stranu ty matchupy na ostatních linkách jsou pro Miss Swiss Premier obě priority. Mm-hmm. Jo, bylo to buď to karma, anebo nějaký engage support. Ego Rogue se mohli rozhodnout, jakou cestou se vydají, rozhodli se jí tou cestou karmy, pokud se nepletu, tak včera to hráli Mad Lions v tom finále. A myslím, že v té jediné hře, kterou prohráli, ale jo, je to silný, je to v pohodě, že jo, samozřejmě máš kvéčko, Ezreal máš kvéčko u karmy, to je hrozně moc spouku, na který Aphelios s Braumem těžko hledá odpověď, takže tahle botlinka se mě teďka od Ego Rogue určitě hodně líbí. Jo, jako já s tebou souhlasím, a co ty ostatní linky? Protože přece jenom Leblanka, ta bude mít úplně free linku za mě, co se týče toho pressure, na ní toho tlaku prostě nebude, ona si bude moc v pohodě farmit, v pohodě harasovat Twisted Fate, dokonce tam je i ten kill potential, takže tam to bude dost nebezpečný, na topu se Renekton nebude bavit proti Nárovi, a ještě k tomu Viego, ten dokáže mít i pressure v early game, oproti Trundlovi výrazně vyšší, to znamená, bude to prostě jenom soustředěný kolem toho botu, nebo naopak si myslíš, že ten tlak jako od Rogue teda přejde někam na ten mid, třeba od Trundla, od té šestky, aby trošku vyrovnal ty matchupy, protože jako já tam vidím tu horní stranu mapy těžce dominantní pro Miss Swiss Premier. Pro mě je vždycky otázka, když necháte Viega, co získáváte naspátek a jak se potom chcete vypořádat s tím Viegem, protože všichni víme, jak je Viego hrozně silný. Ten matchup na topu je určitě dobrý a hlavně ten pressure na midu, ten bude moci diktovat. Ta Leblanka bude moci potom pomáhat samozřejmě Viegovi, bude moci ovlivnit bot, bude moci získávat ty neutrální objektivy a to jsou obrovské výhody, které můžou tady Misfits Premier získávat, pokud to budou hrát tak, jak by mohli. Tady vidíme runy, to je opravdu pěkné, myslím, že tady není nic zajímavého. No, jdem zjistit, jestli nás tady něco překvapí, ale já tady taky nevidím úplně něco atypického. Spellbook na Twisted Fate a agresivní Leblanc, co samozřejmě můžeme očekávat, Conqueror u junglera, Viega a u Renektona. Já si myslím, že tady nás nějaký velký překvapení asi nebude čekat. Dobrý překlik! No, to se stává, tak škoda, že se Fildo odešel takhle daleko ještě od té kamery. Bylo zajímavé. Ajajaj, no. Každopádně runy normální, co omlouváme, pozice. Ještě není po 10. hodině, že jo, že ještě tady ty věci jsou jaký legální. Jo, máme klasiku, není to nic zajímavého a čekáme na start. Takže si pojďme říct, zaprvé poděkovat vám, co jste se zúčastnili naší typovačky a doufáme, že to pro vás tímto trošku ozvláštníme. Já vždycky věřím, že je mnohem zajímavější tu hru sledovat, když na ní máte něco vsazeno a nemusí to být ani reální peníze, můžete sázet samozřejmě hitpoint body. Tady vám trošku hintnu, abyste ty hitpoint body sázeli s rozumem, abyste se opravdu snažili rozmnožit, protože do budoucna pro vás za ty hitpoint body chystáme fakt zajímavé věci, takže i s nimi nakladejte rozumně. Ale co se týče typovačky, tak té se zúčastnilo 187 z vás, za což moc děkujeme, je to krásný zájem a doufáme, že si spolu s námi užijete a že si ti z vás, co si odnesou ty ceny, tak z nich budou mít radost, budou tam nějaký poháry, budou tam sluchátka, myš, klávesnice, zajímavé věci, ale hlavně body. Potom do Hall of Fame, do celo, řekl bych, ročního žebříčku, za který pak budou ty ceny a ty poháry a všechny tady ty další věci mnohem větší, mnohem zajímavější. Takže přeji vám hodně štěstí a jdeme se podívat, jak to vypadalo u toho prvního zápasu, protože na první zápas 109 z vás favorizuje Misfits Premier, ale my jsme čekali, že to číslo bude asi trošku vyšší než u Ego Rogue. Ego Rogue hlasovalo 78 lidí, takže procentuálně to máme 58,3% pro Misfits Premier a 41,7% pro Ego Rogue. S tím, že já myslím, Filo, že my jsme oba dva dávali Misfits Premier.
Jo, Misfits premiér, první seed ze France, z Francie. Asi největší favorit turnaje. Takže tady si myslím, že nebylo o čem. Zvlášť, když opravdu nemáme vůbec žádné vzorky na srovnání tady těch jednotlivých týmů, protože každý hráli ve své lize. Pak samozřejmě některé ty jejich třetí týmy hráli potom v tom play-inu do EU Masters, ale to je jediná informace, kterou máme. Jinak můžeme opravdu odhadovat, takže myslím si, že co se těch našich predikcí týče, tak určitě nás bude čekat několik překvapení, protože to nebude tak, jak bychom si vždycky představovali. Tak to bývá vždycky. Teď ale teda první zápas. A Misfits Premier a tým Ego Rogue. Je to souboj akademií dvou LEC týmů, což je samo o sobě vždycky strašně zajímavý pohled. A myslím si, že i co se týče těch hráčů, kteří za ně hrají, tak to je vždycky něco, co se na EU Masters vyplatí sledovat. Protože za Ego Rogue hráli předtím například Shigenda, Woolite, Čekolád, Zanzara nebo Trimby, že spoustu LEC hráčů. Za Misfits Premier hráli například Kirei, Jezu, Neon, Hansama nebo Lider. Takže když sledujeme tyto hráče, tak už máme takřka 100% jistotu, že někteří z nich se v té nejvyšší lize LEC opravdu v budoucnu objeví. A my jsme se o tom bavili už před samotným turnajem, že se nám hrozně líbí ta struktura vlastně EU Masters, protože je to struktura, která funguje, která opravdu plodí ty velký talenty, vítězové, kteří jsou vždycky z nějaký velký organizace, která prostě ale nemá spot v LEC, pak míří do té nejvyšší soutěže. Takže je to struktura, která skutečně plodí velký evropský hráče. Jo, ale jde to i naopak. Jde to i z LEC sem do EU Masters. V tomhle zápase máme tři hráče, o kterých vím, že hráli LEC. Kromě tak? Na straně Misfits Woolite a Jack Trolla, kdy Jack Trolla si můžeme pamatovat z týmu Vitality. A Woolite, toho si můžeme pamatovat ze spoustu týmů. Ten už je opravdu veterán, hraje opravdu dlouho, tak na druhé straně, na straně týmu Ego Rogue, trošku nenápadný Kres, který je ve skutečnosti skrytý Senkax, který dlouhé roky hrál za sestavu Splice, což je vlastně za tu původní sestavu Splice, kde ho potom eventuálně nahradil právě náš Humanoid. Jo. A kde je dobré vidět, že i přesto, že se mu stalo tady tahle nemalá situace, tak potom našel místo alespoň v těch EU Masters a teďka tady bojuje za tým Ego Rogue. No a my už se teda pouštíme do té bitevní vřavy, kdy zatím teda podle očekávání na botlince tlačí Lakr společně s Pirkou. Tam si myslím, že to bude dlouho vypadat podobně. A vzhledem k tomu, že Viego by se asi, nebo měl, on se asi bude prioritizovat na ty svoje priorinky, které se bude snažit posouvat dál a dál, protože přece jenom ten Aphelios s Bromem jsou takový spíš plán B, když to nebude vycházet, co se týče Leblanka, co se týče Nara, tak eventuálně prostě doskaluje v té minutě 30. na těch třech itemech a půjde to mnohem lépe. Tady teda vidíme, že Lurox je o poznání rychlejší v té džungli a díky tomu se teď může jako první podívat na midlane, ale přece jenom je to proti Sertusovi na Leblance, tam nějaká šance nebude. Rychlejší, Lurox určitě teďka spálil hodně času a když se podíváme na tu situaci, která v džungli je, tak Šlatan má full clear, získává teďka svého kraba a může invadovat do enemy jungle, zatímco Lurox je camp a půl pozadu díky tomu, co se pokoušel na tom midu. A když se celkově podíváme na tu kompozici týmu Rogue, tak tam dole v Lucius od Twisted Fate'a téměř není co dělat. Tam opravdu není žádná kill pressure na žádné lince, protože možná na topu, kdyby si Mivák našel nějaké dvojité Bčko na agresiva, tak jo, to je možnost, ale na botu beze šance vůbec, že které budou zapušovaní pod svojí věží. A navíc mají defenzivní možnosti, tam jediný CC je dvojité Bčko od Karmy, samozřejmě potom Pilar od Trundla, ale to není dost. Takže budeme čekat na tu šestku od týmu Rogue, aby Kres dostal hlavně šestku, aby dostal svoji Destiny a potom našel nějaký impact na buď to topu nebo na botu, protože to bude ta teďka hlavní strategie pro tým Rogue. Tady jdou dopředu botlaneři týmu Misfits, už je tady Šlatán a tohle je naprosto fantastický CC chain na First Blood, který jde pro junglera francouzského celku. Woolite ale v problémech a skvěle to obehrává Lakr, protože Woolite dostával strašně moc. Damage celou dobu od Lakra, potom je od minionů, to znamená jeden za jednoho a Ego Rogue vrací rychle ten první úder. First Blood, ten jde do jungle a ten jde pro Šlatana. Takže potenciální hypercarry Viego se rozjíždí už od té čtvrté minuty. Ale já si myslím, že tohle nebyla katastrofa. Přece jenom, když se podíváš na ty zdroje využitý během toho genku, tak je to vyrovnaný. No dobře, tak je tam jeden navíc, co se týče toho Ignite, ale tak ten čas junglera
kill zpátky. Já si myslím, že Rogue s tímhle nemusí být až tak smutný. No, hlavně my jsme nějak si nevšimli, že Pirkovi chybí flash. Ten už ho spálil před poměrně dlouhou dobou. A to byl právě ten pokus, který Misfits premiér tady měli právě na Pirka, protože věděli, že ten svůj flash nemá. Takže nakonec je to vlastně heal a ignite za flash a heal z Woolite, což ten trade určitě vyhovuje lépe týmu Rogue. Navíc Rogue mají kill na tom Ezreelovi, mají ho na té silné lince, ten přímo může teďka ještě víc tlačit do toho Aphelios'e, takže myslím si, že obě strany určitě získaly svoje výhody. Tady ještě jednou ten gang, kdy opravdu Misfits věděli přesně, pro co si jdou, jdou si pro tu karmu, která nemá flash, tam přišlo poměrně hodně poškození na tu stojící karmu. No ale kombinace ten Ezreal a Trundle na druhé straně, to je hrozně moc poškození, jakmile Lurox byl na ten melee range, tak Aphelios hrozně meltoval a to se taky stalo, takže jeden za jedna. My vidíme teda agresivua, který se pokusil zaultit Sinmivaka, ten má taky ready svůj Dominus, takže z tohle fightu by teoreticky nic nebylo. Možná jenom pokus o zahnání Sinmivaka zpátky do báze a třeba spálení teleportu, protože agresivu ten portil na top, zatímco Sinmivak ne, ale to se taky odráží na tom CS leadu, který je pro agresivu a momentálně. No teď už ne, protože tam dorazila ta linka poturet, ale ještě před chvíli byl 10 CS, teďka díky té lince, kterou si vyfarmil Sinmivak, vidíme, že to zas tak žhavý nebylo. Šlatan, ten je v nepřátelské jungli na golemech, má tam i vizi. A možná až dorazí agresivu zpátky na tu linku, tak uvidíme nějaký pokus o dive, ale teoreticky tam ještě asi není nějaká kill pressure na Renektona, který má ready Dominus, takže to bych neočekával. Teď si ví Lurox, kde se nachází jeho oponent, protože jestli jo, tak tohle je free první drak a minimálně to asi tuší a jde to zkusit. Teď tam přišel ping, takže nějaké tušení tam je, zároveň je tam ale i snaha Lurox ještě víc ovlivnit ten botlane o tomhle, ale Jacktrolla Woolite ví. A teď jsem zvědav, Rogue by mohli jít do teleportu, mohli být do diveu, ale Misfits premiér o tomhle ví. Stahují se, protože Kress už má tu šestku, má svoji Destiny, takže by se mohl připojit ke svým spoluhráčům na té akci na botu. Nakonec z toho zešlo díky tomu, že Bullet a Jacktroll respektovali tuto možnost. Nakonec jo, stálo je to plát, stálo to nějaké CSka, ale alespoň to nestálo životy. A v zápětí se Lurox může začít pokoušet o to draka, ten by měl být poměrně free. A jde vidět, že ty cíle obou junglerů jsou úplně někde jinde. Že zatímco Lurox chce pomáhat svým lanerům, chce získávat ty výhody, tak na druhé straně Šlatan hraje na sebe, snaží se prostě co nejvíce vyfarmit, snaží se co nejrychleji získat ty levely, získat itemy, získat goldy, protože Viego na rozdíl od Trundla funguje jako carryčko, jako hard carryčko v tom týmu, zatímco ten Trundle bude víc support pro svoje spoluhráče. No to je fakt, ale zase je to i kvůli tomu, že přesně to, co jsme nakusli už v draftu, že jako ty nemusíš tolik pomáhat týmu, když máš dvě ze tří linek, vyhrávající matchupy, který jsou navíc úplně safe a navíc úplně v pohodě. Ještě proti Trundlovi, který na ně ani nedokáže dát nějaký přídavný pressure, aby se třeba mohli začít, alespoň mírně třást, takže tam má prostě Šlatan úplně volnou působnost té džungly a já může být úplně v klidu. Jediný matchup, který nemusí být úplně ideální, tak je na botu, ale tak je tam Brom, jako ten pouk nějak vydržíš, nějak se z toho pak stáneš, tady navíc Zvulaj dokonce chtěl být ještě agresivní proti Lakrovi, ten používá svůj trušot baráž. No a jo, jako tady je push, tady dokonce přichází dive a ještě Destiny od týmu Rogue. Co na to vymyslí Misfits premiéra, budou vůbec něco zkoušet? Jak Woolite se snažil, seč může, ale Pirka to odtankoval. Tady jde dopředu i Šlatan, který chce zachránit Jacktrolla. To se mu daří jako v pohodě, ale pláty se berou i na druhé straně, na topu i na midu. Ego Rogue tady získali kill a nějaký ty pláty na botu, jenomže po celé mapě agresivu i Sertu získávají výhody pro sebe. Já si myslím, že goldově tohle bylo mnohem lepší pro Misfits premiér. Bylo to minimálně hodně podobně, bylo, vidíš, hodně vyrovnaně, jde to vidět na těch goldech, jak říkáš. Bylo, tohle bylo očividně plánované od Rogue, tohle bylo nasvičené, tohle oni chtěli dělat. Problém je, že získali pláty, které by získali asi sami od sebe a získali pouze jeden kill, což je 400 goldů. V tu chvíli Misfits odpovídali nejenom těmi pláty na topu a na midu, ale zároveň se tam pálí farma, pálí se tam i ty zkušenosti. A to je opravdu velká ztráta, takže Rogue opravdu investují veškeré svoje ultimátky, veškeré svoje spely do toho botu a bude to tahle hra stát hodně na Lakrovi, aby svůj tým protáhnul k tomu vítězství, protože jinak je to tým Misfits, který má silnější top lane, má silnější ten mid lane. Je to tak, tady si můžeme všimnout, že Sertus ten je ještě teď podporovaný Bromem na tom midu,
kdy to bylo jenom proto, že Jack Troll tam dělal vizi a pak se taky vrací zpátky. No ale teď díky tomu získanému prio, díky tomu získanému poši, tak Sertus pojď se Šlatanem se posouvají k tomu Heraldovi, tam to není jako testit, tam přece jenom by mohl z toho přijít Inar, to znamená tohle máme Heralda. Na objektivy tedy vyrovnáno, jeden za jeden, ale ten objektiv, který ti v early game dá možná i víc a hlavně posouvá dál to tempo, tedy David Herald, tak jde opět pro Misfits Premier. Jo, pro tým Ego Rogue je tady otevřená ta možnost té brzké souly, to 100%, ale co se týče těch čistě jenom prvních drak versus první Herald, tak s tím Misfits Premier musí být spokojení, protože to jim umožní získat hroznou spoustu goldů. A hlavně získat i ty first breaky, protože když se podíváš na běž na topu, tam jsou pouze dva pláty, takže pokud tam Šlatan teďka zamíří v dohledné době, má samozřejmě timer na tom botu, tam zbývá týmu Ego Rogue pouze jeden plát, tak může získat ty first breaky pro svůj tým, což by zase pomohlo týmu Misfits Premier odskočit ještě o nějakou tu stovečku. Kres, ten tady málem narazil na Sertuse, což je něco, co momentálně za Twisted Fate nechceš. No a kolem toho midu už krouží Šlatan, který začíná pomalu přemýšlet o nějakém tom genku, o nějakém tom pokusu o kill. Teď půjde dopředu Sertus, ale nakonec nepoužívá své ečko, opravdu na mid padá Herald. Tady na dva pláty, uvidíme, jestli Šlatan a Sertus budou chtít ještě pushovat. Já si myslím, že Kres je klidně divenutelný, to znamená, tady skutečně ten push ještě na ten čtvrtý plát bude. A v tu chvíli přibíhá Lurox, který ten push okamžitě zastavuje. A tady čeká Jack Troll, když tak nějakou otočku. Ale akce pořád nepřichází. Na tom zápase jde tak trošku vidět, že přece jenom je to první hra EU Masters. Týmy nechtějí udělat chybu, nemusí nějak nutně riskovat. Jako za současné situace to asi dle těch teamkompů vyhovuje stejně Misfits Premier, kteří jsou na tom scalingově o poznání dost lépe. Takže já si myslím, že ti nemají kam spěchat. U Rogue mě překvapuje, že u té kompozice, kde asi chtěli trošku zazlobit early, tak jako jo, jasně, nějaký ten dive na botu tam přišel, ale to byl jen ten jeden kill. Mimochodem, já s tou kompozicí mám strašný problém, protože já tam ani, jako ty chceš možná být v early relevantnější než tvůj oponent, být možná proaktivnější než tvůj oponent, vys to, jak se chová Lurox z té jungly, ale jako ty na to nemáš úplně picky, ty jsi to řekl, ty tam nemáš úplně tu kill pressure a Rogue jsou v pozici, kde jako nemůžou vůbec nic dělat, se mi zdá na té mapě. A bylo to vidět na tom diveu na tom botu, jednoznačně, protože tam byli čtyři hráči proti dvou týmu Misfits Premier a jediné, co z toho tým Ego Rogue byli schopni získat, byl ten jeden kill, což je zatraceně málo, když si to srovnáme s tím, co do toho investovali a co potom na druhé straně získali jejich soupeř, tak to prostě nebylo worth, to se jim prostě nevyplatilo. A teď Rogue musí brát ty draky, protože to je ta jejich jediná další win kondice. Ale pokud Misfits chtějí, už jsou tam ty power spiky na jednom itemu, tak můžou i kontestit a Šlatan to určitě zkusí. No a Šlatan to nejen zkusí, Šlatan si bere Cloud Drake pro sebe, no a sleduje, jak Misfits Premier míří vymlátit tým Ego Rogue. Vilrox je další, který padne, protože dostane stun z Bromovy pasivky a tohle je Cloud Drake, tohle jsou dva killy pro Misfits Premier a možná i moment, kdy se ta hra už pomalu začne otáčet, jasně, na stranu Misfits Premier. A je to problém, protože Simivak neměl svůj teleport, zatímco agresivu ho měl a teď ho použil a pomohl svému týmu ukořistit toho draka, ukořistit ty další killy, což je určitě pro něj hrozná bomba. Navíc pláty na midu, pláty na topu, eventuálně spadnou a eventuálně to budou věže, které Misfits Premier pro sebe jednoduše získají i na tom botu. Teď ale akce na Woolite. Tady padá Destiny, Woolite, ten zatím není v range zlaté karty, teď už se do ní dostal. A tohle bude z největší pravděpodobností Woolitova smrt. Tam nepomohly ani oba summonery, takže odchyt a trošku nerespektování té Destiny od Woolite. Přece jenom proti Twisted Fateovi takhle daleko sám bez supporta být nemůže. Ale myslím si, že tohle bude ta akce od Raka, kdy nejdříve Lurox a Šlatan natvrdo 1v1. No a potom tahle krásná ultimátka Moonlight Vigil od Woolite a trefila tři hráče. To byla opravdu paráda. Potom teleportu agresiva už pouze se sbíraný druhý kill na Luroxe. A Misfits Premier opravdu se dostali do té výrazně lepší pozice, než byli předtím. Vedou, to je poměrně nenápadné, ale o 2000 goldů, což rozhodně není málo. I přesto, že Rogue byli schopni odpovědět tou věží, tak je to přesně to, co jsem říkal, spadly pláty a najednou ta věž na topu. A věž na midu byla hrozně jednoduchým cílem pro tým Misfits a díky tomu jsou takhle napřed. No, jsou napřed, co se týče goldů, jsou napřed, co se týče tempa i co se týče puše na věže, takže otevření mapy. Skutečně se tam zavírá strašně moc možností pro Ego Rogue. No a teď si vem, že jako s tým kompem to lepší nebude. Ty musíš být proaktivní teď. Ty musíš třeba využít
No, já jsem měl říct silného Renektona, on totiž v téhle fázi hry bývá silný, ale sedmivák ztrácí 33 CS na svého oponenta. Je trošku problematický, nedostal se ještě ani na první item, zatímco u agresivu a už svítí ten Divine Thunderer. Takže tam taky ti asi úplně neplane nějaké oheň naděje. No, co teď vymyslet? Samozřejmě přes Krese a přes jeho Destiny, to ještě může jít. Dobrá zpráva je, že Laker, tak má dva killy, jo. To znamená, že tenhle Ezreal bude relevantní a jde to vidět i na tom damage agresivu. Ho, tady jde trošku otestovat a napušovat tu linku dále. No ale Misfits už teď brzy ve hře posouvají všechny linky strašně daleko proti Rogue. Ne, stoprocentně, tahle hra pro tým Ego Rogue je teďka celá na Lakerovi. On dostane podporu svého týmu. Simivak mu bude dělat ten frontline, co není tak Lurox. Pirka pro něj bude ten Enchanter, Kres mu bude připravovat ty killy přes zlaté karty. Ale otázkou je, bude tenhle Ezreal dost na to, aby sám vyhrál vlastně tuto hru. Protože na druhé straně určitě jsou možnosti, jak se na tohle Ezreala dostat. Je tam Nare, je tam Viego, je tam dále Blanka, ta je hodně nebezpečná. No a potom má vůbec Laker možnosti dávat ten damage naspátek, protože je tam Jackdrill s tím štítem, který určitě bude mít možnosti, jak spoustu toho poškození vynulovat. A myslím si, že Misfits Premier opravdu tu tým kompozici, když se podíváme do těch následujících několika 10-20 minut, tak mají prostě lepší. No rozhodně, to se shodneme, ale to se vlastně shodujeme už od toho samotného draftu, druhý Herald. Navíc zamíří pro francouzského šampiona. No a Ego Rogue, tým, který postoupil do hlavní soutěže přes play-in, je v problémech, ale z nich se teď pokusí vytáhnout Sinuivak, ten popuje do minus a zabít Jackdrilla. To byl velice dobrý odchyt a velice dobrý flank, trušot baráž. Prolítá třemi hráči, ale tohle je skvělý root od Vulajta z jeho ultimátky. Takže přece jenom jeden kill, jenom jeden odchyt. Za to tam padl ten Herald, to znamená tohle je pořád v pohodě pro Misfits Premier, ale Ego Rogue už ukazují, no, že právě s tím Renektonem nějaký ty flanky fungovat můžou. Jako úplně zbytečná smrt teďka od Jackdrilla. On byl hrozně hluboko, úplně bezdůvodně, zatímco zbytek jeho týmu se spíš držel dál, protože brali toho Heralda teď. Já si myslím, že tenhle kill si mohl odpustit, každopádně to není velká ztráta, protože je to jenom jeden kill, který ani nedal týmu Ego Rogue nějakou možnost získat pro sebe nějakou dobrou pozici, takže to není žádná tragédie. Teď ale za 35 vteřin se bude spawnovat pro oba týmy, potenciálně druhý drak, celkově třetí. No je to ta Infernal Soula, takže to je určitě hodně lukrativní objektiv pro oba týmy. Otázkou je, jak vůbec k němu může tým Ego Rogue přistoupit, protože Misfits v téhle pozici už jsou silnější, mají větší tlak na té mapě, mají větší tempo. A teďka potom položení Heralda 100%, to je klasický Herald jenom na rozptýlení, pokud dostane charge, to je super. Ale tým Misfits díky tomu budou schopni se přesunout do té řeky a získat pro sebe tohle draka. Pokud to tam vypadalo, jako by šli chaseovat spíš ten top, ale nakonec to nevypadá. Nakonec skutečně Misfits Premier jdou do řeky pro draka. Na topu Sinmivak bere tier 1 a ještě se posouvá k té tier 2, tady zůstane jenom Šlatan, kde si můžeme všimnout, že se tam žádný z hráčů Ego Rogue opravdu neposouvá, kde si teď skáče naproti Sinmivakovi, ale tam žádnému fajdu taky nedojde, takže tohle je teda první Infernal Drake, který jde pro Misfits Premier a další hrozba, další potenciální vykondice, další hodiny, které tikají proti Rogue. Rogue se ale mimochodem drží na goldy, pořád to není žádná krize, pořád to je docela v pohodě, díky tomu puši, díky tomu, že se teď dostávají farmě, ke které se možná dřív nedostali, jinak ty lídy na farmu jsou teda dost markantní. Tam jediný bod u Misfits Premier nevyhrává, a to ještě jungle, která je neskutečně vepředu, tak jako tam vede Šlatano 50 CS nad Lauroxem. Takže jo, jako tým Ego Rogue se do budoucna opravdu propadá. Musíš to brát tak, že Lurox má svůj deficit, protože se snažil dostávat Lakera napřed. A to se mu povedlo, ale asi se mu to nepovedlo úplně tak, jak by chtěl, úplně do té pozice, ve které by tohle Ezreala chtěli tým Ego Rogue mít. A jo, jak říkáš, na gold je to hodně vyrovnané, takže pokud tam přijde nějaká chyba od týmu Misfits Premier 100%. Tým Ego Rogue stále jsou v téhle hře, 100% stále můžou vyhrát. A za 30 vteřin, jakmile bude Baron, tak víme, že může to být jeden teamfight, potom Baron a ta hra se může otočit úplně na druhou stranu. Takže rozhodně bych teďka ještě polský tým neodepisoval a počkáme si těch řekněme 5-10 minut, protože v následujících těchhle minutách se bude lámat ten chleba, uvidíme, jestli se týmu Misfits Premier bude dařit posouvat tu výhodu, nebo naopak, jestli tým Rogue budou schopni zastavit svoje soupeře a naopak získat výhodu pro sebe. Mimochodem, pokud si všímáte té německé vlajky u Misfits Premier, tak to není chyba z naší strany, my dostáváme clean feed
oficiální od EU Masters a bohužel to nemůžeme opravit, nemůžeme to ovlivnit. Najdete to tak, řekl bych, i na oficiálním streamu z důvodu toho clean feedu, yep, i na všech streamech partnerských, takže za to se tak jako omlouváme, ale nemůžeme za to, nemáme jak to spravit. Každopádně Misfits Premier posouvají ty linky dál a dál. Až na bot, tam je stále Sinmivak sám, který může pushovat a může horožovat, teďka tam k němu přišel agresivu na toho kontestit, oba dva mají teleport. Znamená, že nějakého potenciálního fightu třeba při nějakým tom pokusu o Barona, kterým už Misfits Premier pomalu směřovat můžou, tak budou k dispozici. Co se týče itemizace, tak Immortal Sheetbow přišel pro Woolite, takže to je ta defenzivnější volba, jinak ještě můžeš třeba stavit Gale Force, ale Immortal Sheetbow je za mě asi vždycky lepší, protože přece na toho Aphelia ty stejně budeš mít, yep, eventuálně damage, takže to tam přichází žádný překvapení. Sertus ten si došel už pro Luden's Tempest, takže tohle je takový první menší power spike na Leblanc, která dává hrozně velký damage a hlavně ten Luden's Tempest strašně moc pomáhá při pushy linek. Je to strašně důležitý item, díky tomu můžeš pomocí Distortion zabít celou zadní waveku a to dělá fakt veliký rozdíl, že to je taky pochopitelný bar. A dokonce i Morello, jo, na tenhle recall a to je fakt rychle. Jo, už je ten čas, kdy se kompletují druhé itemy. Na jedné straně Sertus Woolite mají svoje dva itemy, na druhé straně Kress a Lakr taky mají svoje dva itemy, takže jo, Leblanc je na tom dobře, Woolite je na tom dobře, ale pořád je tam ten Ezreal, který už má ten dvojitemový power spike. Určitě teďka bude bolet hodně, pokud tam samozřejmě nebude Jack Trollův štít, ale pokud Misfits Premier budou lepší v tom teamfightu okolo toho dalšího draka nebo okolo toho dalšího barona, tak Team Rogue začne docházet pomalu, ale jistě čas. Teď je ale určitě dá možnost, kdy můžou udeřit, protože nejenom Laker má dva itemy, ale i Kress má dva itemy a to je ten dvouitemový power spike s tím Rapid Fire kanonem pro Twisted Fate, ten je taky hodně silný, to je taky určitě hodně možností, jak najít nějaký odchyt, který by třeba normálně úplně nedopadl. A rozhodně musíme sledovat, co Rogue vymyslí. Tady ten individuální odchyt nad jednoho hráče, který bude někde osamocený, by 100% mělo být to, o co se budou pokoušet. No a jestli se teda podaří Ego Rogue najít ještě nějaký ten fighter, který je vrátil, tak to by muselo být opravdu přes Lakra. Mimochodem, Kress už má Rapid Fire Cannon, takže co se týče té utility a co se týče nějakých možností odchytu, to tam přijde. Taky máš na ten build, taky se ti to líbí. Jo, jak je to jako namyšlený, takže jsi prostě gold card bot. No ale sleduj, tohle je Dimitri Leblanc a Sertus se tady nemazal s Luroxem. A jako tady jde vidět ten problém junglera, který je tak moc behind, jo, na goldy. Ty prostě umřeš, ty jsi popnutej, Krester jde hodně dozadu. Nakonec je dobře vyblokovaný tímhle bromem. Zadu šel i Sinmivak se svým Dominusem, ale tady už je ty Misfits Premier v pěti hráčích. Ego Rogue se pokusili docela zajímavým flankem otočit tuto hru a třeba získat tento teamfight, ale to se jim nepodařilo. Tady Sertus netrefuje svůj chain, jenomže dopředu jde i Jack Troll, jde tam i agresivu, nikdo zatím netrefuje svoje spely, nikdo netrefuje svoje CC, to znamená, že Ego Rogue utíkají. A zase, tohle není katastrofa, tohle je ještě docela rozumný disengage. Problém ale nastává za jednu sekundu, kdy tam bude ten Infernal Drake a tohle z největší pravděpodobností bude ta Soul Pointa. Leda by s tím Sinmivak ještě mohl něco udělat. A je tam teďka celý tým Ego Rogue v pěti hráčky, přestože nemají ultimátky, tak pokud chtějí, můžou teďka kontestit Jack Troll, ještě nějakou chvíli nebude v tom teamfightu, ale i tak Misfits Premier by měli být o něco silnější. Je to určitě na Lakrovi, aby rozdal poke, aby rozdal damage předtím, než vůbec nějaký ten teamfight vznikne. Opravdu vidíme, že agresivu má půlku životu, protože dostal hodně damage právě od tohohle Ezreala, ale i přes to všechno Misfits Premier teďka začínají draka, na druhé straně přichází engage. Sinmivak jde fakt agresivně dopředu, no a tohle je odchycený brom, najednou Lakr získává killa, teď jsou tam tým Misfits Premier jen ve čtyřech. Sinmivak jde dopředu, jenomže stejně ten soul point jde pro Misfits. Jenomže kill jde na druhou stranu pro Ego Rogue a Laker, tomu to nestačí, ten chce pokračovat, tohle je jenom Sertusův klon, ale kdo je tam dál odchycený, tak je Woolite. A to jsou shutdowny, to je otočka, ne ještě úplně dokončená, ale hodně přiblížená pro Ego Rogue na goldy. A teď jdeme k tomu Baronovi. No ale veliká škoda, že si Ego Rogue nechali uniknout z toho draka, protože stejně za pět minut budou pod velkým tlakem. Má několik podivných playů teďka od týmu Misfits Premier, bylo vidět, jak moc byli fokusovaní na toho draka, jak moc ho chtěli. A nakonec za to zaplatili třemi životy. Potom, co umřel Jack Troll, byl to i Šlatan a Woolite. A teďka pouze agresivu a Sertu závěs zabránili tomuhle Baronovi.
Ten ale padá už na hodně málo životů, pouze 4000 životů. Je tam nějaký pouk a jdeme fightit. Skvěle Seltusa, teď sleduje agresivu, používá ultimátku na 3 lidi. A nemůže zabít Silmivaka, ale Silmivak se hrozně líluje a ten Baron je nakonec skutečně pro Ego Rogue, teď ale záleží, kolik jich přežije. Seltus mezitím zabíjí Silmivaka. No a tady už utíká Šlatán, ale tři hráči týmu Ego Rogue jsou živí a mají Barona, jasný Worf. Jo, je to Baron pro tým Ego Rogue. Nakonec se jim to povedlo, přestože jak Sertus, tak Agresivu tu zahráli krásně, zahráli to korektně a zabili několik hráčů svým soupeřům. Každopádně, jak jsi říkal, Baron jde teďka do rukou týmu Ego Rogue a otázkou je, co všechno s tím budou schopni udělat teď, ale ještě jednou je tahle situace. Skvělý flash pro Sertuse, ten si došel pro ten kill a krásná ultimátka v zápětí od Agresiva. Bohužel ten smite tam byl pro tým Ego Rogue a díky tomu si zajistili tohle Barona nakonec. Ilurox museli do fleše, protože už tam přicházeli posily Lakrovi. Došlo jeho Ečko, každopádně je to tak na pomezí, co se týče těch ztracených životů versus ten získaný Baron, jestli to bylo worth nebo ne, ale myslím si, že bylo, protože Rogue potřebovali nějaký bonus, který by teďka mohli začít tlačit a mohli by otáčet tuto hru. No dívej, tak samozřejmě byl tam ještě ten scénář, že by nezískali toho Barona, ještě by ho ztratili, což bylo opravdu katastrofa. A hlavně tam, kdyby Misfits Premier zahráli trošku líp, co se týče nějakého rozdělení fokusu, tak by to dopadlo podle mě lépe, protože oni místo Luroxe tak fokusovali všechno kolem. Ale Lurox tam byl v hrozně komfortní situaci, tam na něj mohl naskočit ten Gnar, který na něj nakonec ani naskočil, tam hlavně Sertus ho mohl mazat, ale Sertus místo toho se soustředil spíš na ty keríčka. No hlavně Sertus se tam zasoustředil na Pirku, což to bylo si trošku problematické. Já si myslím, že to jako je trošku nemožná situace, kterou tady teďka líčíš, protože Pirka byl problém, kdyby se Sertus pokusil ho ignorovat a šel na Luroxe, který stál vzadu víceméně jako keríčko v bezpečí, tak v tu chvíli je to výrazně těžší projít přes ty ostatní členy a Pirka se tam opravdu nabízel, protože měl málo životů. Tam stačilo jedno Včko na něj, aby zemřel. Proto se myslím Sertus rozhodl jít pro tento kill. Každopádně hra je vyrovnaná, tým Ego Rogue mají teďka Baron buff a musí získat lak, musí získat nějaké goldy a musí se potom dostat do té řeky za ty 2 minuty, protože tam bude nachystaná potom Infernal Soul pro jejich soupeře. A teď se tam už mnohem lépe připravují Misfits Premier, kteří začali dost brzy s pokládáním těch ping ward, začali dost brzy s pokládáním i těch hlubších ward, ale jsou zatím docela dobře klírovaný, teďka tam mají tmu v džungli Ego Rogue, takže Ego Rogue se to taky v klidu můžou připravit. Teďka se právě podívej na tu pravou vrchní část mapy, tam je strašně moc prostoru pro Ego Rogue, ze kterého se můžou odrazit do fightu od toho klíčového draka. Nalevo, tak tam to už asi řešit nepotřebují kvůli Baronovi, teďka to všechno půjde o té pravé straně, kdy teda tým Rogue už pomalu přesouvají k té řece, využívají Barona, k Prionamidu, to se jim plní. A jde vidět, jak hrozně je tenhle objektiv důležitý. Je to minuta a oba týmy už se tam dostávají a už chtějí být ready. Musí. Až na Sertuse, který má samozřejmě teleport, takže ten tam bude ready taky, ale tohle je pokus odchyt. Tady Kres portí na Broma a tohle bude odchycený Jackdoll, Ego Rogue. Zase využívají Destiny perfektně a on tam Jack Troll bude do toho fightu. Každopádně Ego Rogue teď mají absolutní svobodu a klid v setupování té vize a setupování kontroly řeky. Jo, byl to úplně free kill, teď znovu po druhé Jack Troll úplně sám, úplně mimo svůj tým, když Kres má k dispozici ultimátku. To samozřejmě teďka koupilo týmu Rogue tu možnost, aby položil tu vizi a oni to hrozně potřebovali, protože oni na té mapě měli předtím 3 wardy, které z toho 2 byly úplně neužitečný, neměly žádný význam. Teď už tam jsou ping wardy v řece, jsou tam nachystané, no a Misfits Premier bude muset být tím týmem, který bude tlačit do té tmy, do té Fog of War. A tým Rogue, vůbec bych se nedivil, kdyby teďka byl tím týmem, co začnou toho draka a získají ho jako pro sebe, i když Misfits určitě to nechtějí pouštět a chtějí fightit. Vypadá to, že tady se dočkáme 5v5 boje o tenhle velký objektiv, protože už jsou tam oba týmy v plné síle. No a oba týmy se teď vymění nějaký ten pouk, dopředu bude chtít jít Sertus. OK, zajímavá záležitost, tohle úplně nevyšlo, nevadí, pokračujeme i nadále. Nějaký ten ztracený damage, každopádně opravdu 5v5 agresivu, ten už bude mít mega nadále, bude tady spatřený na vizi.
Enemy Team o něm dobře ví a Silmivák ho jde už i řešit agresivu, za chvilku popne a v té chvíli budou muset jít Misfits do toho fightu, protože toho Nára už lepším stavu mít nebudou. Mezitím Misfits Premier právě s tím vědomím začínají tohle draka agresivu, se tam pere se Silmivákem Kres, chce najít nějakou zlatou kartu, ale ten nachází jenom Broma, dopředu chce jít i Sertu, se dává velice dobrý pouk, zatím tu roli plní fakt výborně agresivu, ten otradil Silmivaka, Silmivák je pod půlkou HP, jde do toho pitu, Silmivák se tady neuhýluje a umírá. Tohle je první kill pro Misfits Premier, tohle je Infernal Soul pro francouzského šampiona a Kres bude další, který padne, takže tohle je Infernal Soul, triple kill navíc pro Viega a zase jsou Misfits Premier v absolutně komfortní situaci. Tady ještě Sertus musí dávat pozor, aby ho náhodou Lakr společně s Pirkou nesmazali. To se ale pravděpodobně nestane, Sertus se tam pořád bejtí se svým klonem a teď to může najít mimikovanou distortion. Ale co se děje je to, vizi, že týmu Ego Rogue mizí báze, protože to je 30 vteřin, než se spawnou jejich spoluhráči a Laker ani Pirka nemůžou do báze, takže padá teďka první inhibitor na topu, určitě 100% padne inhibitor na botu, nebo ne, padnou prostě rovnou nexusové věže a myslím, skutečně můžou jít po tom vyhraném fightu pro té získané soule, pro své první vítězství a celkově první vítězství v té hlavní stage Europe. Taky ne. Nebo já jo? Jo? Já jsem slyšel, já taky slyšel. Dobrý, tak ne, podle mě to je, podle mě je to celé moje chyba. Já si myslím, že jsem to kopil a že jsem toho vypadl. Dobrý, tak nevadí. Omlouváme se s nějakou drobou chybičku. Každopádně máme zase první zápas těchto letních EU Masters, který tedy ovládl favorit. Misfits Premier, francouzský mistr, porazil Ego Rogue. Ale Ego Rogue se projel docela statečně a byla tam v té midgame pasáž, kdy bych řekl, že i hráli lépe, vyhrávali ty fighty. Ta kompozice najednou začala fungovat, především díky Renektonovi a díky Ezreelovi, který na tom byl velice dobře, no ale potom se ukázala ta síla Misfits Premier, ať už to byla ta síla herní, nebo síla právě té kompozice. 100% Misfits Premier i před draftem, i po draftu favoriti tohle zápasu si teďka získali tu výhru. Tým Ego Rogue měli jasnou strategii. Bylo vidět, že vědí, co chtějí dělat. Bohužel se jim to úplně nedařilo 100%. A myslím, že Premier s takovým overall dobrým draftem, který prostě dělal tak nějak od všeho trošku. Je tam spoustu hrozně silných piků, jako LeBlanc, jako Aphelios s Braumem, jako Viego. A tady vidíme s těma goldama, že jo, Rogue byli schopni tu hru otáčet, ale nakonec ten Ezreal nebyl dost, i přesto, že dal nejvíc damage ve hře. No a víš, kdo taky nebyl dost? Nebo kdo nebyl vůbec nic? Trundle. Trundle, no. Ten v týře prostě nebyl. Jako to byl pick, kterým se Rogue tak trošku spálili a který v této hře prostě nefungoval. Ale jde o tu strategii, že Trundle se snažil být hrozně na tom botu a ztrácel tam čas a Viego prostě přefarmil, přelevloval, měl mnohem víc potom impactu ve hře a jakmile Ezreal není dost schopný, aby tahal nejenom sebe, ale i tebe jako Trundla, tak tu chvíli prostě seš tady 2500 damage Trundle. Jo, to je fakt. Takže dámy a pánové, tohle byla první hra, ta další, která nás čeká, tak má českýho zástupce, protože proti sobě budou hrát španělský tým Jukem a Anorthosis Famagusta, takže tam se můžeme těšit na Jakuba Dridyho viceníka na top lane, takže určitě doufáme, že budete pořádně fandit, takže si to užijete spolu s námi. Gratulujeme 109 z vás, kteří trefili to první kolo typovačky. Já se hrozně těším. A nás, takže my jsme se taky trefili. Začínáme teda úspěšně s tím, že ty určitě se taky těšíš, ale já se hrozně těším, až budeme třeba v tom 6. nebo zítra v tom 12. zápase a už tam bude vidět třeba ta top 10, ta top 5 lidí, kteří jsou třeba 100%. Já se trošku bojím, že tam nebudu, víš. Uvidíme, každopádně víc a víc informací o té typovačce, o tom, jak se vám daří, vám budeme odhalovat právě v průběhu European Masters. Díky moc, že se koukáte, dáme si krátkou pauzu a pak Jukem proti Anorthosis Famagusta.